Základní škola generála Piky, Ostrava, hledají proměn vody, vodní maniáci 2022, 5. Ahoj, my jsme vodní maniáci! Dneska se připravíme mokyládu. Budeme potřebovat hroznové víno, vodu, borůvky, led, citron a ovocnou šťávu. Nejdříve si rozmačkáme hroznové víno s borůvkami. Do našeho rozmačkaného základu přidáme citron. Do skleničky si dáme trošku ovocné šťávy. Do skleničky přidáme náš ovocný základ, co jsme si vyrobili před chvílí. Do sklenice přidáme led. Dolijeme vodou. Zamícháme. A teď to ozdobíme. Dáme tam kolečko citronu. Píško. Brčko. A nakonec dešníček. A náš drink je hotový. Teď je na čase ho ochutnat. Holky, to je fakt dobře. Základní škola generála Piky, levej pramen vody, 2022, vodní maniáci, 5. se. Čau, my jsme vodní maniáci! Dnes si připravíme lakyládu do palmičky! Budeme potřebovat hruškový džus, vodu, led, citron a mandařku. První a potom mandarinku. Teď to rozmačkáme. Teď si rozmačkáme citron. Nakonec jsme se rozhodli, že tam přidáme i hrozno. A máme hotovo! Teď to nalijeme do palmy. Teď tam přidáme ještě trochu šťávy na obarvení. A tak to promícháme, aby se všechny chutě spojily. A jde mi to ochutná. Ne. Kameramane, pojď sem. No, co je? No, ne, okuš to. Já? Jo, ty. Dobře. Je to dobrý, fakt se nám to povedlo. Díky. Základní škola generála Piky, hledej pramen vody, vodní maniáci 2022, 5. Čau, my jsme vodní maniáci! Dneska si připravíme lamodrink! Budeme potřebovat vodu, citron, mátu, pomeranč, kalíme pomeranč, citron. Hotovo! Nejdřív si rozmáčkáme pomeranč. Tak, teď si nalijeme trošku džusu. A teď tam nalijeme naši ovocnou směs. Přidáme mátu. Zamícháme. A poté přidáme led. A na konci přidáme trošku vody. A teď to ozdobíme. A ještě poslední detaily. Náš lamodrink je hotový. Je to výborný.